Počkaj, ale dobře to není si tu. šla, jojo, koukej. No fakt, je to tu. A proč tam je ta místnost jen taká? Nevím, ale když jsem se koukla Optifine, tak je tam vzadu nějaký bonus. To asi potom na konci možná, až to budeme mít hotové. Jo, mhm. Víš? Tak no, od minula máme teda modrou vlnu tady, jo? Jinak jo. Zdravím, jo, máme tady deň. Nové video, dobrý deň, jdeme si zase zahrát Diversity a vůbec nevíme, co si jdeme zahrát, protože tady jsme měli nervy minulé a tak. Tak já nevím, tak asi vyber ty dneska. Jo, já jsem byla zase mutnutá, tak. Počkej, já zkouším party, když jsem si zapla, víš, jak to vypadá. Děkujem, že mě mlátíš. A kritika neukáž? Dobrý, hvězdičky, pohodě. Zlata si. Tak, Boss Battle, Puzzle, Survival, Labyrinth, ne, Adventure Arena, co je trivia? Nevím, ale bojím se toho celkom. To je, co to, no parkour, ty vole, a Escape, to taky jako nechápu. Adventure jsme zkoušeli, to je to s tím barákem, ne? To si prostě pamatuju, tam že jo, hádanky. Pucle. Jo, tak tam bolí ty... Redstone, no, to nevím, či nám pojde. Jo. Já se to totiž furt pletu s tím pucle, ne? Jakože, víš, pucle prostě. Dáme survival dneska, anebo parkour. Na co máš ti náladu? Akože, keď chceš vulgárne video, tak parkour. Tak jo. Ne? Já budu mít hrozný nervy. Kamen, papír, nožnice. Kamen. Papír, pičo. A co je co? Já nevím. To jsi stačila. Dobré, no. Rip video, jelikož... Jau. Dobrý deň. Tam je láva. Můžu tam spadnout? Jo. Tak jo, tak to jsme vyzkoušeli, dobrý. Okay. Pořádku. Jo. A mám za těba kill. Trénink. Okay. Dobře, jdeme do tréninku teda. Dobrý den. Ježiš, to je easy. Mm-hmm. Já jsem tam spadla hned málem, ne? Jo, já jsem si je myslela. Jo, piči. Počkej, nemáme si... nemáme si dělat jako, že... A 4-block gap is a difficult... Čo? To třeba... Tady si zmáčkneš... Poslouchej! Tady si zmáčkneš spawn point, jo? Víš to, jo? Abys to nemusela dělat od začátku. Ne! Ne! Do prdele. Ne, ty jsi má portla na druhou to je... stranu. No však ty si neměla... Teď to říkám. Jeň. A jak tuto jako... To jsem stlačila. No je toto. Já nevím. Aha, to je, aha. Že můžeš... Chápeš? Když to jeden udělá, tak druhý to nemusí dělat. No a teď mi řekni, jak tohle, ale já... Já tě boostnu, jdi na kraj. Ne, počkej. Počkej, to musíš úplně jít tak, ne? Jo, já jsem to dala. Hej vole, já budu mít taky nervy při tomto. Ty kokos. No tak pojď. Pojď, to je jednoduchý. Chod, poč mě serma. Tak, no vidíš. No ne. A toto? Aha. A musí ale nejdřív jeden, tam nemůžeme stát obě, ne? Nebo jo? Ha, piče, on buduk. Tak já jo, počkej. Mhm. No. Jo, a teď tady na to, jo. Jo. A teď... Zase hore. Ten je jak parkour master, ne? A tam ne, no jasně ne. O, tyčky. Poslouchej, to je ale teprve trénink, jako chápeš to? Žebříky. Ty vole! Tak pojď. Nic se má. Ty kokos. Ne, já to musím doskakat. Shiftuj na tom tyčce. Tak ne. Pupči. Je. Yeah. Tak. já nesnáším žebříky, ale. Žebříky, já těch nesnáším žebříky. No, a už je to tady. Yes. Počkej, ale to je trénink, já se to musím naučit, chápeš? Dobre.
To si robíš prdel. Tu není... A kam mám skočit teď? Nahoru? Hore? Jo, a teraz nahentem oproti tebe. A jak? Normálně iba vyskoč, vole. Z kraje, nebo se mám rozběhnout jako po tom žebříku? No, skoč prostě. No, a teraz dívej. Okay. Yes, máme to. Co? A teraz čo? To bylo celý? Teď musíme jít zpátky asi, ne? Nebo? Nebo co máme dělat teď? Já nevím. Tímto se... Asi máme dostat naspäť, já nevím. A co si tam zmáčkla? Tam byl čudlík nebo co? Jo, tam byl čudlík a napísal to lower stages. Aha, takže musíme jít naspäť, ne? Jo. Proto tady jsou ty páčky. To není pomoc pro druhýho, to je cesta zpátky. Tak to ano. Jau. Dobře jsi si odlutila. Ty vole. Padá. Jau. Hej. Tak. Já jsem stejně spadla, chápeš. No a teraz. Oranžová. Oranžová, advanced. Dobré. To ne. Já se koupím zelená. Takhle, no. Ale to vypadá lehký, pojď tady. Intermediate. Počkej, vydrž. Ta oranžová vypadá lehká. Basic, tu je basic, pojď. Basic, jo. Dobré. Jo, nahen to nešlapni, prosím tě, hej. Jo, to je easy. Jo. Však to je lehké. Počkej, ale tady není ten. Co když spadnu, tak to musíš jít celý, jako jo. Mm-hmm. Ty vole. Ne. Nesnáším tady ty krátký skoky. Hele, zatím dobrý, ne? Zatím moc nedáváme. To přijde. Já se bojím tady těch krátkých skoků. Jak posraný. A teď co? Teď ten čudlík, jo? A jak jako? Musíš se trafit. Na něj. Nice. Yes. A teraz čo? Tak. Vždyme naspäť, jo? Asi hej, no. OK. Asi počkej, nás to neportne rovno, musíme si to vždycky pěkně proběhnout celý. No, podle mě by nás to malo portnout, ale máme to pokazené. Myslíš? Jo, podle mě hej. Hmm. Albo já nevím. Jdeme tak, jako můžeme. Uvidíme, no zatím máme teda hotové jedno, jo. Takže teď jdeme... No, vyber si teraz, kam chceš jíst. Tam tady to taky vypadalo jednoduše. Dobre. Toto si zapamětám. Jo, přesně tak. Na to zatrkám jednoduše. Skupu nespadne. Počkej, nejdřív tam. A pak sem. Jaj. Kotva a parkour. Ty vole, to jsou nějaký dlouhý skoky, ne? Jo. Já jsem teda zakvíčala jako prasce. Nazdar! Ty už jsi tam? To je karma! A toto, jako to ti šibe, jak to mám skočit? To se dá skočit. Oh, fuj, ale to vypadá hnusně, jako pěkně daleký jo, skok. Jo. No, a teraz? Doufám, že není počet, jako třískám do mojej klávesnice, nebo ne, velmi třískám. Trošku, to je slyšet, v pohodě. Já taky do toho mládí. Ty vole. Oh, ty vole. Je to počkám na začátku, dobré? Dobré. Nejdeš, už po třetí, jo. Ticho. Už jsem tu. No a teď, když to nezmáčknu, ten čudlík, tak co jako? Zmáčkla si ho? Nezmáčkla, zmáčkla jsem tu páčku pro návrat zpátky zatím. Yes, tak to je easy parkour. Aha, ono mě to dobrý. Bože, jak se to vole, já to nemůžu. Jak to mám Už. No, easy, jo, bože, já jsem to ono tak tě to jsem... Tyhle, ty jsi dobrá, joj. Já jsem taká super. No mě ten parkour tak jde dneska. Nekřič ještě, jo. Je pěkný styl. Mně to zatím teda připadá strašně lehký, jako jo, ale... Já si myslím, že to přijde, že přijdou tyčky, žebříky a budeme žebříky v prdeli, a tyčky, jako. To jsou moje největší. Hej no, moje taky no. Kam teď? No, tady jsme nebyli. Ne. Tu, červená. Ale červená bude ne, hard? Ne, to je trénink. Zelená jsme nebyli. Nemusíme jíst.
Jo. A to bych chtělo asi jedním vrzem to skákat, no jasně. Ty vole. Nikdo nic neviděl. Ty vole. Ty vole. A už to začíná. Ty vole. Aha, mě to nevyskočilo. Pojebaný medzerník. Jak Maťa, musíš být taky citlivý. Boha můj. No pojď, ideš na prvý krát. Jen to predošlo vystrihneš a dáš, že S na prvý krát si to dala. Jo, skotva je tak dobrá prostě. Doufám, že tam je checkpoint, prosím. To na mě nebude. Není, to si děláš pozdě. Toto jako... Dobre, tak jsem se vyskudala teraz. Já taky. Já tady můžem tak, tak... Ak! Kurva, mě to vždycky ujede na tom krátkém skoku, chápeš? Jo. Však to je strašně lehký, ty jako to, co děláš. Yes. Jo, dobře. Je to tam, máme to dorobené. Easy. Už ani nemusíš jíst. Ez, já jsem to doskakala. No, jsi dobrá, ty vole. No a co teď, ale jako to máme hotový, jako už jo? Já nevím. My to máme asi pokazané. Co to je? Myslíš, že to je taky pokazaný? Je to možné. Get rich quick. No, a jo, počkaj, my máme... Vidíš to hore? Chápem. My jsme ale si nevím, to... jak se tam máme dostat. My jsme si to pomalu otevřeli všecko. Já vím, pojď. What the fuck? Tady bokem. No, a teď jdeme na červen. Neopatrovejš, kámo. Tak to jo, no. Já už jsem si myslel, že to už skončilo. Jump boost. Rage, tam nejdeme, tam půjdeme naposled. Speed, se speedkou. A tady na čas. Tak, se speedkou bychom to mohli umět, ne? Tektore. Zmrace ranou, totok. Tak pojďme. Return to hub, jo, tam nechceme. Cože? You have 50 seconds to reach. Jo, ty to musíš rychle pro... Ježišmarja. Ježišmarja. Jak beží, ne vole? To je nějaká moc. Spíka. Au. A jo. Kotvo, to dáš. Oh my god. Preboha, ne, to je jak... tady. To nejde tady. Halo, co je tohle? Restart. To si děláš srandu. Ono ti to přestane běžet a pak už to prostě neskočíš, chápeš? Tak to je hustý. Mě mrtne. Tak to, co jsme říkali dole, že to je moc lehký, že jo? To se nedá skočit toto, jak to mám vyskákat? Já jsem tam skoro byla. Restart. Dobře, tak já umřu. Piča mám vaďunk. Ty kokos. A už je to tady. Hele, ale to nejsou žebříky a tyčky, jo, takže to jako musíme dát, hej. Jdeme. Jdem, ne, já vždycky zahučím do té lávy, chápeš? Jo, musíš nechtěsovat. Ale nejdou mi na konci... Nejdou mi na konci ty schody, nebo co to je, ty vole. To je sračka. Ty kokos. Jdem zabít. Maximální soustředění. Jak to mám dělat? Toto? Ne, onem. Pocit, že to nebyl dobrý nápad. Ne, tohle to já nedám prostě, hej. A až je to? Tam ještě, jakože level, že rage, tak ament má. Proč má to portal naspäť? Já jsem zmačkala restart. To si robíš srandu. Typo. Nejdeme zkusit něco jiného.
to ne. Tak to půjdeme naposled. Spítka, co bylo tady? Na čas. Jakože jak to vypadá. Co to je? Cukrík, pojď, pojď, já ti věřím. Hele, podle toho světla! Jo, ty to dáš! Hej, ne. Robíš tak si teď srandu. Vidíš na bocích to světýlko? Je. Aha. Koukej, stůj tady a koukej se tady na ty lampičky, jo? Jo. Vidíš to? To je hrozně rychle, to se nedá. Jo, mám to! Zapnu. Hacky? Jo, já jsem to istotiž preskákala. Ono to začíná pomaly míznout, ty bloky. Robíš si pipík? Za tebou. Oh, jsem tu. Nice. Idem já. Tak nejdem. Tak pojď ty teď. Pojď ty teď. Kde jsi? No, počkej. Však jsem... Jo, teď pojď. Jo, to jsem těž jisto preskákala toto celé. Jo, úplně v pořádku. Tak, nepozeraj se na mě, děkuji. Tak, teď já se na tebe budu koukat. Teď ty, pojď, pojď. No slač, mi to. Jo. Cože? Aha. Ono to jde, aha, od sebe a k sobě. Tyvo, tak to jak jako? Musíš počkat. A však to ale není na čas, ne? To dáš, pojď, už jsi skoro tam. Koukám na, už tě nevidím. Mám na málo čanky. Tak teď já, jo? Musíš se furt hýbat dopředu. Musíš to mít jako... vypíčítaný. Jo, přesně tak. Žádný zmatky, kotvo, poslední. No, a teď? Yes! Jsem tu. Já chceš jsem těžíš to dobehla už. Chceš si to zkusit, nechceš, viď? Já jsem to zvládla v pohodě. Já jsem to doskakala. Tyvo, já zas nemůžu zmáčknout ten čudlík! Dobrý, mám ho. Můžeme zpátky. Tak. Kámo, v tom range budou určitě ty žebříky. Kámo, jump boost. Mě to ujelo, já jsem nechtěla. Já jsem tam spadla omylem. Ježišmarja. No. Aha. Ty vole. Aha. Nechceš mi povedat, že... Počkej, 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 počkej. Tak. To nejde! Jak to... Nebude trvat tak ještě 10 minut, kým vyskačem hore za tebou naspäť. Kam hore? Já jsem ta... tutaj. Už to, no, už to hore rie... na té druhé poschodě. Rieším. Jo, tak to. Já tě vidím, ty jsi spadla vedle mě teď. Kámo, tak toto je topka. Ne, já jsem spadla až dolů! Nazdar. Koukej, co musíš, jo? Jo, to je. Proč se tam nemůžu trefit teď? Halo? No, tady nemůžu, že jo. Toto, no, tak. Hej, to můžeš rovnou takhle, já se vždycky zastavuju. Jsem hore. A teraz čo? Ne, to zmáčkni, nebo já nevím. Ty bolo, to nezmáčkni. To je hovadina. Tak to je kop... Mhm. Dobre, jo. Já taky. A teď co, kam? Zmáčknu čudlík za letu, to ti šibe. Ne, ne, ne! Halo, to přece nemůžeš zmáčknout za letu. A na tom předešlom to bylo. Něco jsem stlačila, jo? Jo. Musíme jít teraz dole. Ty kokos, tak přitom to bude mať. Však mě to taky skákalo takhle rychle.
takhle easy. Ne, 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 ne. Musíš podél té stěny, hele, to jde dobře podél té stěny. Mhm. Tak ne. Jo. Ty kokos. Ne, ne, až dolů ne, prosím, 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 tak. A kde je ten čudlík? Tamhle, ty vole. Počkej, ještě jednu. Jo, zmačkla jsem ho. Ale musíš hore. Tak. Tak to si robíš srandu. A kde to tady odsaď? Ne, musíme dolů. No je na jeden blok jako, no tak to... Otváraj. Ticho. Je tam. Yes! Fuj, to co je? Tak to bude milion jump boost, ne? Počkej, a co? Tady nic není, kam? Je, tu je bok. No je, ale mě to... Jo. Fuj, to je humus! Je to tam, máme to dokončené. Tak mačkaj. Mačkla jsem a nic se nestalo. Už nemám jumbus, takže už jsme to dokončili. Hej, takže musíme jít na začátek. Uj, tak mě je dobré tuto, zle. Tudy, tudy. Ježíš, já jsem omylem vyskočila. Jo, no když zmáčkneš na ten pressure play, tak máš ten jumbus. No počkej, ale někudy musíme jít pryč, ne? Back to top, tudy. Ne, já jsem... Musíš říct to... Tam je. Nazdar. Pošle plate, čau. Paď. Blbá. Já musela, sorry. Já nemůžu se dostat hore teraz. No tam jsou ty dveře s pršu plate. Koukej. Jebo. A proč jsem skočila zase dolů za tebou? Ty vole. Jo, rage, dobře. Jo. Vidíš to, co je? To umím já. Tyčky umím, ale neumím žebříky. Tak toto je ko... Easy. Já neznášám ploty. Aha. To jsem asi špatně, ne? Když už jsem spadla. Ne, počkej, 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 počkej. To ještě dám. Tak teď takto. Hí, zase jsem to posrala. Tak. Vyskočit. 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 Zase vyskočit. Ty vole, už jsem skoro nahoře. Tak, ještě. Zase vyskočit. Ty vole, kam až to vede? Zase vyskočit. To počkej, já musím jít asi až nahoru, nebo co? Ty kokos. Já jsem furt na tom prvním skoku. No počkej, ale tady buď po těch sklech, anebo tady. Tak teď nevím, já jdu radši až nahoru. No jo. To si robíš srandu. Tak stačilo... tudy. Ne, jo. Fú. Počkej, nejde tady checkpoint. Už jsem to dokončila. Jo, počkej, já ti od... Ne! Fuj, já jsem se lekla, že mě to... Fuj! Že mě to hodí až hore. To si robíš. Ty vole. Ty vole. Já bych zase vysávala. Počkej, tady to je ten krajní... Ne, to nemusím.
Jak to musím tutok? Takto, z boku, jako... My, jo, z kraje úplně, chápu. To byl debil, co ty to vymyslel. Ty kokos! Jo, jsem to... Ne, tady jsou žebříky! Já jsem to věděla, tady jsou žebříky. Poda, já to doskočím tak o 3 dny. Počkej, ale tuto se mi nelíbí, tady... Měla jsem jít vrchem? Ne. Tak já nevím. Je kontry. Tudy, že jo? Proč jsme išli hrať parkour? Mám to! Já jsem bugnutá. Jsem tu. Počkej, a co nám chybí ještě tady? No speed! Jo. Jo, tady se otevřela zase cesta hore, další. No, tak tuto já ale nedám, jako to musíš ty teď se poprat. Tuto já nedám, to je prostě na mě moc speed. To musíš jakoby rychle, nebo já nevím, vole, takhle udělat. Co? Pomoc, poslední totok. Mezerník vyjebanej. Skakaj. Ne, já jsem se zapalila v hlavě zase. Viděla jsi to? Ne, já hovím totiž to. To se mělo jmenovat Rage a ne Speed, ty vole. A teď to prostě neskočíš, když... I kdyby jsem se... Já jsem vypadla z mapy. Já jsem prostě pod mapou. To nejde, no. Halo. A nejde, no, tak cheatuj, ty vole, zapni to tam někde, nebo já nevím. Kamu, já jsem pod těbou. Najdi ten command block, vole, a zmáčkni ho, nebo já nevím. Ale my nemáme nastavené... Hacky. Chod na začiatok a pozri sa pod seba, ja som sa proste prebugovala dole. Ja nemôžu. Vidíš ma? Jo. Dole, jak som zase dostala. Tak skús, ja nevím. Nejaký parkour. Čo? Au, tak do... Není. Tak kde ťa to hodí teď? V tom hlavním? Ja som vo vojde. Ja ešte si ve vojde. Ve vode. Proč som sa zapálila? Jsi zapalená prvěc. Nazdar! Nazdar! Počkej, jo, jsi já tu. Já jsem skončila s tom místem jezdě. Jsi tu. Pojď, to musíme dát, halo. Poslední parkour, chápeš? A my jo, se tady jo. S ním budeme srát prostě, protože jsme úplně napro... Ne, ne. Tohle, já si nemůžem roztrysknout novou klávesnicu. Hej, ty máš novou, veď vlastně. Hop. Reálně to video by mohlo mít tak 20 minut. S tutím bude mít půl hodiny. Já to prostě seru. Ne, teraz to už dáme. Já se soustředím, ale mně to fakt nejde.
Yes! Ty to máš? Jo. Wow. Dělej, zmáčkni to, nebo já to nehraju už. Já mě to taky nešlo předtím. Prosím, zmáčkni ten čudlík. Yes, je to tam. Yes. Cukrik je král. Yes, kámo. Tak ukaž se nahoře, ty vole. Nebo to. Tam bude podle mě další něco. Ne, to mi ani neříkej, vole, protože já už to nechci mrdně hrát. Jo, já ani nevyskačem hento, hej? Au. Ne, co je tady? Nad náma je láva, koukej! Já to vidím. To je jo, hustý. Jo, a toto je ten parkour, který jsem viděla. Tam zhora. Aha, takže ty jsi se neprobugovala, ty už jsi tam byla. Ne, já jsem byla tam hore. Já jsem se bugla, ale prostě jsem viděla toto. To je hustý to vidět takhle ze spoda tu mapu, ne? Jo. No! Můžem já spadnout do vojdu? Když tam to bylo tak těžké a tuto je tak easy? Kam to vede? Ale nevím, kam mám jíst. Ne. Ne, neříkej mi, že tam je něco dalšího. Prosím. Prosím, neříkej mi to. Já to nechci vědět. Já nevím, kam mám jíst totiž to. Jde si? Aha. Je, nechoď počkej, hore, já nevím, či tu máme jíst. A tady? Tady nejde, tady je bariéra. Jo, jo, je tu vlna. Mám vlnu. Fakt? Máme vlnu? Růžo? Jaj. Taky tam dej. Kámo. Yes. Ty vole, tak tuto. Tuto bylo pustí. Ten zvuk je strašný, ne? Máme vlnu. Nice. Juhu, nice. Makarena. Ani nevíš, jakou mám radost potom spít to jo, to kole. Protože to bylo úplně hnusný a úplně trapný a nebý mě. Že já tam tíž koukám F5-kou. Jaký kombo. Ej, nadar. Takže děkujeme dámy a pánové za pozornost. Čus pičus. Do levého rohu vám dám anketu, co si máme zahrát příště. Hej. Majte se krásně, hej. Dovidenia. Co? Ty vole.